No, jak musím říct, že z tebe strčí strašně energie na tom pódiu. To ti asi říkají všude, protože to je úplně očividný. No, jak to děláš prostě? Jak dokážeš každý koncert odehrát úplně naplno? No, tak my jich zase nehrajeme jako tolik, že jo? No, třeba by to bylo taky trochu vyklidněný, kdyby prostě jsme hráli každý den, ale tak jako už bych to asi tak neprožívala třeba, protože jako ta písnička už by byla ohraná z toho předešlého dne. Já si tam vždycky jakoby vymyslím nebo zaměřím se na něco novýho, co mě jako... Uděláš novou jakoby věc tam? No tak jakoby jo, jako nikdy to nespívám stejně možná díky tomu, protože prostě jsem asi už lehce senilní a nic si už nepamatuju, takže... Nebo málo si toho pamatuju, takže jako využívám těch nedostatků jako takhle prostě no. Ale nemám s tím problém jako to nějak udejchat a tak jako prostě. Právě jsem znám jednoho zpěváka, který říkal, když se ho ptali, taky tam dělá takový, prostě z něj strší energie. A říkal, že si ten koncert vůbec nepamatuje, že je prostě v tranzu. A pak jako, že teda se na ně, nespomene si teda na nic, ale pak jako zase se probere. Nemáš to tak náhodou? Tak jakoby dá se to taky takhle jako říct, no. Tak je jako jasný, že prostě je to úplně jináčí věc, když jsi na pódiu a prostě hraješ, než prostě, když jsi doma nebo ve zkušebně, když hraješ. Tam to je taky trochu jinočí. Jako taky to tam trochu je, ale prostě takový to, že jsi na tom pódiu a jsou tam ty lidi, jako je něco jinočího, no, když máš tu audience, než prostě, když ji nemáš. Jako. Neodpovídám jak David Koller na otázky, on vždycky odpoví úplně z cesty. Jo. Mě se vždycky něco zeptají, ale vždycky odpoví úplně na něco prostě, o čem chce mluvit. Jo. Máš oblíbenýho Davida Kollera? Ne, no, protože tak já je to kamarád dneska... prostě, takže já. Jako ho sleduju prostě, tak se tomu vždycky směju, jak on totálně to bojkotuje. On teda říká, že nemá rád rozhovory, jo, takže... Takže až tady bude, tak se na ní musím dát pozor. Tak určitě, hele, takže se připrav na to, že ti odpoví úplně z cesty na něco jiného, nebo spíš teda na to prostě, na co bych chtěl odpovědět. Tak tady mám zrovna otázku, s kým bys chtěla zaspívat, kdybyste měli třeba, když jste byli strašně slavní a teďka bys mohla vybrat, s kým budeš zpívat ze světové scény. Tak to já nevím. Nebo z český, že jo? No, tak třeba s Davidem už jsem si zaspívala, ale to je, nebo se Zdendou Bínovým, což no, prostě byl totální úlet a hrozný překvapení. Ale se Zdendou se taky znám už strašně dávno, už to je tisíc let prostě. Ale z té světové mě strašně imponuje zpěvák z Kane, ne Kane, ale Kane, je to holandská skupina. Mm-hmm. A on je takový charismatický a prostě to prožívá a mi se to hrozně líbí, prostě ten jeho projekt. No. Takže by si možná jako třeba s ním. Jako, no. Představit nějaký duet ale... takovej tvrdej. Já ne, tvrdý, já nevím. Tak tam jde spíš o to spříznění těch duší a nějaký, jako, že se nějak napojíte jako, a nezáleží prostě, jaká to je písnička. Jako, že? No teďka zmínila z toho Bínu, co tady byla no. Vlastně první koncert, který jsi tady hrál, tak tady hrál Zenda Bína. První koncert ještě. První, a teďka tady to je vlastně předposlední, myslím, nebo jo, ke konci, takže to je otevíráš a zavíráš. Sezónu, jako jo. Ty jsi tady právě s ním jamoval, jak se ti jamovalo? Prostě? Hrozně špatně, protože oni jsou to totální blázni, že jo, a hlavně ještě Zenda říkal, neboj, to bude úplně pohodička, normální písničky, tři akordy, ne, neříkal to takhle, ale jako já jsem si to myslela, že jo, jako jenom, že u nich prostě pohodička, žádný šílenosti, to je prostě furt totální šílenost, že jo, jako jo, takže, a hlavně tam jde o to, když prostě jamuju s mýma klukama, tak jak už se známe a máme takový jako zajetý postupy, tak prostě vím, co přijde a můžu okamžitě vystartovat, jako jo, když to tady jako nemůžu prostě, protože nevím, co bude následovat dál, jaký bude prostě rytmus, jaký bude tón, jako, ale jako bylo to určitě zajímavý, jako no. No já jsem tady byla, bylo to dobrý. Jo. Můžeš se na to vlastně kouknout i na... Dobrý je za tři, tak aspoň tak. Ne, bylo to výborný, že? Já jsem si to teda ne, užila, to, jako jo. Ale... Nám se to, co jsme tady byli, nám se to líbilo, protože to mělo další jakoby jako, dimenzi jasně, s tebou. Další element. Nebylo jako to takový... Určitě. Jo? Bylo to jenom ten Zdenda Bína s tím Honzou, ale ještě tam oni, tomu dodávala grády pořádný. Takže oni jamujou celý koncert, že jo, takže... A jako nebylo vypadat, jak nevypadalo, že by se nějak ztrácela jo, v tom jo, no, tak jako... Tak co ti mám se na to kouknout říct, klidně, jako... Já jsem to viděla, já jsem to viděla, poslala jsem to Honzovi Urbancovi se smajlíkem prostě, tak jsme si zaspomínali, no. Tak ještě tady mám poslední otázku, koho bys doporučila z české scény, ne teďka od M klubu, ale z české scény, určitě se tady pohybuješ nějaký klubový divákům třeba. No, ono to je těžký. Zajímavou kapelu. My totiž hrozně pozdě přijíždíme na koncerty a hrozně brzo odjíždíme, jako, takže
prostě to je furt dělej. A prostě my jako nestíháme, jako jo. Takže já teď... Já třeba, jak jsem tady viděla na tom papíře, že tady hráli Krausberry, to mě fakt jako mrzí, že jsem to prospala trubka. Takže jako ty jsou super, nebo byly super, co si je pamatuju, ale to už je tak 10 let, co jsem byla snad na jejich koncertě. Hrozně dávno. Ale jako jinak, to nevím, čeče, nech mě přemýšlet, ale to bude hrozně dlouho trvat. Tak já se zeptám teďka na další otázku. A já budu mezi tím přemýšlet. A ty přemýšlej tady od těm. A tady to už je vlastně poslední otázka, takže máš pár minut. Ne, tak jako bys doporučila z videí nebo z koncertů, co tady byly v M-klubu? Jste jich koukala na koncert, na papíry. A já budu furt vomílat toho Zdendu Bínovýho. Takže Zdenda, jasný. Já jsem viděla teda jenom Zdendu prostě, protože jsem tady s ním pak na konci jamovala, že jo, tak mě to zajímalo. Ale jinak každopádně pěkný videa teda. A teďka zpátky k tomu, co bys doporučila, pokud jsi vzpomněla? Tyjo, to fakt asi nevylovím z té hlavy, já se, tak, se marně snažím něco tam najít, ale já nevím, prostě, když já jsem vždycky utkvěla jako většinou na ty zpěváky jenom, potom jako mě už to je jedno, jak ta kapela hraje, že jo, pro mě hlavní ten zpěvák. Takže jako z dávných let prostě mi imponuje Zdenda Bínu jako a tím to prostě hasne, jako no. Jako určitě tady jsou jasný. Kapely třeba kdysi zpěvák ze Set Harmony, teď už to je trošku jináčí kapela se zpěvačkou, tak ten má teďka nový projekt a já si nespomenu ten název, protože je hrozně těžký, pro mě nezapamatovatelný, tak jako to je taky výborná hudba, ale oni jsou tak na začátku, no, takže. Ale bohužel jako z koncertů, co potkáváme, tak to úplný bílo, jak dneska z toho pódy a ty světla, jenom 8 světel a prostě. Tak nevím, hele, fakt nevím. Tak ti díky za rozhovor a hodně štěstí do dalších koncertů.